Jaká je tvoje role, co tady vůbec hraješ? Nechme, prosím, jdi dvě s tou kamerou. Já fakt zavolám produkce, nechám tě vyhodit, vole, z placu. Ty tam hraješ řidiče, viď? Ještě jednou se mě na to zeptáš, tak ti zlomím pacinku. To, ty děláš to MMA? Já jsem to viděl, já co to je za postavu a... Ale Kubo? Ano. Pojďme si říct, o čem tady hráš? Dominiku, můžu vidět, prosím, 20 vodky, řekněme si, kam